Nelly? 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 Chybí. Tohle jí chybí. Zhrnovadlo? Škrapadlo? Já vždycky ho vše vrátím. Tak, co vrátit? Co je to za balonek? To je hrozně. No, já myslím, že ona může najít si tu díru, aby to mohla chytnout. No, já jsem ji opravdu našel. Do té huby nedá. Umyl jsem ho, aby s ní mohla řádit takhle. Teď neví, co má vzít, jestli to nepobono. A tohle tam.